kluci vařej kaši. Vincik si našel tyčinku už včera večer. A rozmluvili jsme mu to, že jí chtěl jíst už včera večer tím, že si jí dá hned dneska ráno. Nezapomněl na to. Malinko. Malinko? Jo. Ještě? Jo. I tohle? Jo. Tohle taky? To bylo malinko všechno. Malinko všechno. A já vás vítám u dalšího portugalského vlogu. My tady máme teďka rodiče. Už se jejich pobyt teda chýlí ke konci, byli tady necelých, nebo bude to necelých 14 dní a ještě jim zbývají asi 3. Tak teďka jsme si dali takový program, řekli jsme si, co ještě chtějí vidět. Aby jsme to všechno stihli, tak jsem si říkala, že vám to budu vlogovat, protože upřímně jsem si teďka trošku užívala to, že tady byli a měla jsem trošku pohodičku, tak jsem odložila na chvilku i ten foťák. Ale chci to mít taky zaznamenaný, protože se tady máme s nima fakt skvěle. Krásně si užívají Vincíka a je to bezva. Tak dneska máme pátek 7. a jdeme se vrhnout na dnešní den. Tak je to třeba nějaká ťukina? Ne. Tak je to nějaká pomeranč? Ne. Já už vím. Tak je to hroznový víno? Je to víno? Ne. Ne, není, nevím. Poraď mi, co to je. Řekni mi to. Tak řekni, babi, kde jsi to našel? Nevím. Našel nevím. To je nějaká 0,3. Ne. 0,4. Ne. Ty to víš. Tak tentokrát se mi cappuccino teda vůbec nepovedlo, ale i tak bylo docela dobrý. Teďka jsem si už sedla k počítači a mám ještě svoje pracovní dopoledne. Tak já jsem měla 4 hodiny schůzek a po těch kolech jsem vždycky úplně vyšťavená, úplně vymluvená, mentálně prostě vydaná a vůbec nevím, jak to těch lidí, co třeba mají koli furt, ale musela jsem si dát teda oběd. Dala jsem si housku s steakem z tuňáka, co si dali kluci předtím k obědu. Teďka se pobalíme a vyrazíme společně na výlet do Lagoše. Mamka chtěla vidět tyhle ty útesy, Ponta de Piedade. Tak je ráda, že je tady, akorát jsme si na to vybrali pátek v rámci velikonočních svátků. Je tady teda hodně lidí, ale zvládneme to i tak. Podél pobřeží tady vede Rota Vicentina, což je taková cesta, kterou tady lidi chodí buď pěšky nebo na kole a trvá to myslím pár dní, je to několik desítek kilometrů. My teda jdeme asi tak 500 metrů na ní, ale je moc hezká, věřím, že by to byla pěkná túra. Kde je děda? Můžu se tam podívat. To je procházečka. Soustředíš se? Ukáž to nožičky. Ty jsi zábradlochodec? Ne. Je taky.
Děda projevil zájem vyzkoušet si lítání. A Vincík je rád. Rozloučili jste se s tím dronem, Vincíku? Děda s ním odlítne možná do New Yorku, tady přes oceán. Chceš mu dělat pápa tomu dronovi? Pápa! A tím ho vidíš, víš? Co bude k večeři dneska? No tak dneska máme specialitku, zase děláme na grilu chobotnici a máme rozmarínové brambory budou. Rozmarín ze zahrádky. Rozmarín ze zahrádky, chobotnice z oceánu. Z trhu. Z trhu. Vypadá to krásně. Mm-hmm. Jak se ti líbil výlet, mami? Oho, krásný. Předčilo to moje očekávání. Byly tam nádherné ještě vlastně možnosti procházek. Po takových lávkách a bylo to hezký. Krásný. Hm? To mám radost. Hm. Chobotnici dopoledne koupili kluci na trhu. Tak už se vaří, vždycky se necelou hodinku předvaří a pak jí dá Piero na grill. Ježiš, mama. Já tam dám, jo, takhle. Vložím ji tam spolu, jo. Tak. Šup, hop. Šupé, šupá. Voní ti to? A jinak my už jsme tady v Portugalsku 3,5 měsíce. Šíleně, strašně rychle to utíká. A ještě nám zbývá necelý měsíc a půl, nebo spíš něco, měsíc a týden. Za 2 dny se stěhujeme do třetího posledního baráčku a jsem teda hodně zvědavá, protože tenhle barák je fakt boží. Fakt strašně si to tady užíváme, je úžasný, že tady je bazén, je tady krásná zahrada a pískoviště, je to tady fakt hodně uspůsobený pro děti. Krásný 3 ložnice. Fakt, jestli byste někdy hledali místo pro dovolenou třeba ve větší rodině nebo jako 3 rodiny kamarádů, tak tohle rozhodně můžu doporučit, je to i skvěle lokalitou, dávám odkaz do popisku. Akorát jsou tady teda komáři, ale to není tím barákem, ale obecně tady v té oblasti jsou. Pardon, to bylo takový drastický. No a v neděli teda za 2 dny se stěhujeme po tom, co rodiče odjedou a ten den rovnou přijedou ještě naši kamarádi na necelý 2 týdny a potom zbytek, asi tak ty 3 týdny, tady budeme ještě sami. Ale jsem fakt ráda, že jsme tady byli na ty hezký už měsíce, protože teďka třeba ten poslední měsíc byl úplně nádherný, fakt letní počasí. A parádně jsme využili celou tu terasu a tu zahradu tady. Vincik si to strašně užívá, že může kdykoliv, z jakýhokoliv vlastně pokoje tady v tom baráku, můžete vyjít rovnou ven na zahradu. A fakt si to užíváme, že ho nemusíme nějak připravovat, jenom ho prostě vypustíme ven. A je to, protože doma my žijeme v Praze v 5. patře bez výtahu. Takže jakákoliv vycházka, jakýkoliv jít ven, je prostě s přípravou, s oblíkáním, s braním si věcí, s těma schodama. Tohle je fakt úleva. Strašně moc si to užívám. Už je připravená chobo. Ty budeš tě kdova. No to je. Mámo, co to tu to je? To je alobal. Alobal. Ten se používá třeba při grilování, aby to jídlo nemělo přímý kontakt s tím ohněm, který je moc ostrý. Ostrý, no jako by silný, to by to. To by to mohl spálit, víš? No ne, to není ani máta, to je nějaký. Co to je, babi? To hrozně hezky voní. No, ale To voní hezky. Tady je petržálka. Taky jako tymián. A takový citronový. Právě.
ofoukat? Je to horký? Jo. Tak musíš nejdřív papat ten chlebíček, co máš ještě v puse, pak to můžeme ofoukat. Táta nám dal rozpéct pašteláčky. No. Už máme jenom jeden. Typická portugalská sobota začíná na trhu. Není to těžký? Uneseš to krásně? Aha. Tohle by si chtěl? Pomeranč? Tady do sáčku. Teda, tohle bychom měli vyzkoušet. Tady mají frmol, tady mají úplně nejoblíbenější stánek. To je teda chaos. Teatko malinký. Je a pána na divný třikolce. Do toho. Dneska se koná v Odese ještě ten nejdrsnější festák, na který se těšíme už několik týdnů, co tady vidíme tyhle ty banery. Je to festival pečiva a sladkostí. A nikdo tady není. Představovali jsme si to mnohem epičtější teda. Na otevíračku, no. Přišli jsme na otevíračku, to je pravda. Říkáme, že tady bude nějaký mazání. Asi to tady žije až v tu jednu ráno, dokdy to je. Zábava zatím vypnutá, ale tímhle směrem to vypadá nadějně. Jo, hele, už jde kapela. No, tak to je všechno. Ale tak dobrý, nějaký mazance tu mají, hudba hraje. To zase nemůžeme být nějaký rozmazlený. Pivko, slunčička, chlebíček. Tak za rok zase. Třeba na jiném místě zase. Tady to je smažená houbička. Ty tam můžeš dát i tu druhou. Grilled cheese a pulpa. A ještě krevetky. A tradiční vajíčko s věcma. To fakt už ani nevím, co je. Ta restaurace se jmenuje Odei. Bylo to teda super. Strašně dobrý a skvělá atmosféra. Odese ještě krásná pláž, která je teda asi dost vyhlášená jako víkendová pláž na opalovačku. Je tady dneska strašně moc aut. Minule, když jsme tu byli, tak tady rozhodně tolik nebylo. Asi to taky souvisí s tím, že je velikonoční víkend. Mazanec do ruky. Tak přece jen se ten festival pečiva osvědčil. Tady je část pláže, kde je oceán, ale potom se tady vlívá řeka a u ní se dá taky bejt na pláži a je to mnohem takový klidnější a dá se tam líp koupat. Užili jsme si dneska ještě poslední krásný den s rodičema a teďka už jdeme balit. Vůbec se mi do toho nechce, protože zítra ráno se stěhujeme. A my tady na ten proces balení babičku s dědou je teda velký plus. Hlídají věncíka za tím, co my máme prostor si zbalit. A babi dělá svačinu. Večeři. Krásnou rybičku. To je monkfish. A ještě bude masíčko. Dojídáme zbytky. Mm-hmm. Přesně tak. Docela dobrý zbytky. Jo, takový, jak jsme říkali, úplně extrémní zbytky. Jo. Ještě bramborky. Exkluzivní. Zase naše oblíbený brambory.
like forever since we've been together. Oh God, I miss you bad. Šašulinu. Tato šašulinu. Šašulinu. Mála, řekni přikláš. Přikláš. Přikláš, správně. Přikláš. To je už ale dobrá šašulina, co? Řekni babi, co má dělat. Šašulinu, babi. Babi, ale nemusí ani dělat. Babi, je taková šašulina. Hele, šašulina. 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 Teďka to byla nejlepší šašulina. Musíš u toho říct šašulína, protože jinak vlastně to nepoznal. Ty jdeš dělat šašulínu. Vinci jde dělat šašulínu. Jde dělat si to. Aha, jde. Plyn. Je brčkoun hraje? Jo? Wow. To je brčkoun. Hraje něco. Taky zahraješ? Jo, ty s ním piješ. To tak to je multifunkční brčko. Nic neslyš? Aha, asi je přestávka. Hraje to. Zkus zahrát víc. Hraje to. Hraje to. O, ta se ani neohřála. Pierre hodil brzo ráno si na 6. rodiče na Válkový nádraží do Lagoše. Tak už jsou na cestě do Lisabonu a dneska jim letí brzy odpoledne letadlo zpátky do Prahy. My si připravujeme snídení, dobalíme si věci a taky odsud zmizíme. Je dobrá jahutka? Ještě využíváme výhody tohle domu. Piero babkou vyčistil vozejk, vespu, i kočárek a auto. Poslední využití tohle úžasného kávovaru na naše kapučína a babyčíno. Tohle je regulární stěhování. Jestli to budeme dělat někdy příště, tak si asi vezmeme méně věcí. Ale když na to tak koukám, tak to není tak hrozný. Piero tady zároveň ještě vyrobil tenhle ten surfrack, který ale vyrobil s myšlenkou toho, že ho zase bude rozkládat, aby se nám vešel do auta, protože si ho vezmeme domů a budeme v něm doma ukládat surfy, kterých se nám teda taky trochu nasčítalo. No, Piero tady jeden koupil, tenhle vyměnil a kamarádi vlastně nám přihodili ještě dva, který se tady taky kluci koupili a ovzemíme zpátky domů. No, jsem teda zvědavá, jak se vyjdem do auta. Tak pá domečku, bylo to skvělý.
úžasná velká zahrada. Hodím vám odkaz do popisku. Tady to fakt šlo. Vinci, jdeš se podívat? Bon dia. Bon dia, bem-vindos. Hlavní analytik. Spinkat! Mám tam spinkat? Tady. Jdeme dál. Jdeme se podívat ven. Bazének. Je tady bazének. No, ale jaký. A hele, i zahrádka. Je tady i travička. Jsou tady papáji. Papáji? Tady teráska. Výřivka. Výřivka, bazének. A je to teplý? Není, že nemají na to poplot. A zahrádka. Ty jsou tady? Jdem zase nepiskává. Slepičky, ty už to víš, že tady jsou? Slepičky, vy? Jdeme za ní oko. Hele, už tam na nás nějaká kouká. Pojď, co se tady jsou, Vinci, pojď za nima. Pojď se podívat. Ty jsou fakt nějaký velký docela. Musíme to tady vždycky zavírat, aby neutekli. Mhm. Dvakrát denně je krvi. Máme tam suchý červíky a nějakou bio složku k tomu. A to někdo chodí, když tady někdo nebydlí, je krmi dvakrát denně. Jo. Takže to pro ty právky jsou to jako miláčkové. Já mi bude kontrolovat trochu. Jdeš se tam podívat za nima. Pojď, pojď. Pojď. Ty tady mazli takhle. To mají rádi. Mají rádi drbání. Mm-hmm. Pojď, láskáčku. Pojď, láskáčku. Jdu, lásky. A můžeme jim dávat jakoukoliv stravičku z zahrady, to mají hodně rádi. A můžou jíst banány? Vypadají, že by to totiž chtěli. Dobrá, jo. Cokoliv tady. Můžeš je pohladit? Je. A snášej vajíčka. Každý den? 5-7. Dodo. Vajíčka. Jsou kompletně bio. Vajíčka, ty vajíčka. Můžeš hlad pojít, takový můžeš hladit. Ahoj. Mála, to je taky malá. Myslíš, že malá? Jsi malá? Jsi zbyla teď. Já se trochu jsem na ně zvyknul. Chybíš, že malá, hala. Další. Ahoj, slepičko. Líbí se ti, Vincí? Moc jo. Moc jo? Moc jo. Tak. Jsem takový vyvlávač slepic. Slepic. Tady pojď do toho snáště vajíčka, to potřeba kontrolovat. Dej jim to, běž jim to, běž jim to, rozsypej jim to, rozsypej jim to, víc, rozsypej jim to. Papáni, vy. Tak, dáš mi to? Dáš mi kyblíček? Moční červy suší, sužený. Uh-huh. Taky papáš? Máte společnou svačinu? Tak rychlá tour našeho nového baráku, za kterého jsem teda fakt učená. Tady je obývák. Propojený s jídelnou. Z kuchyní a vlezem na terasu a zahradu. Co to je? Ložnice číslo 1. Tamhle je ložnice číslo 2. Všechno teda úplně krásně nově zrekonstruovaný. Tam mám už naše věci. A tady se jde do další části. Master bedroom, kterou si vezmeme my. Tady je takhle koupelna. Tady uděláme pracovničku a krásná ložnice. Ještě na druhé straně
jedna tady oddělená ložnice. My jsme teda původně si mysleli, že tady je méně ložnic. Ale je tady celkem místo pro 9 lidí. A rovnou dneska za náma přijedou kamarádi na, myslím si, asi 12 dní. Dva s malinkým, nebo vlastně už asi 11-měsíčním chlapečkem. Tak tady budeme společně a potom asi 3 týdny. Už to vychází, že tady budeme sami. Pokud teda ještě někomu neřekneme, protože jsme nějak vlastně ani nevěděli, že tady je tolik ložnic a že tady je tolik místa, tak věřím, že bychom se tady ještě s někým vešli. Ale to si musíme trošičku rozmyslet, protože už jsme se taky trochu těšili na to, že budeme i nějakou dobu sami. Krásné dobré ráno. Ale to pak ještě učím. Myslíš, že už je udělali ty vajíčka? Nemají papání, musíme doplnit. Právě je to v procesu, tak já bych jí dala trochu soukromí. Tohle je nějaká drzá. Probojná. Šla na tátu, vy. Není to do misky. Do misky, myslíš. Ona nic nedělá, ona nic nedělá. Vidíš, v pohodě myší. Volnou cestu. To je taková drzá, co? Neděle. Oni se hodně těší, víš? Oni se hodně těší na to, oni mají hodně velký hladík, víš? Víš, jsou připravený u té městečky. Můžeš jim to dát, můžeš jim to dát. Tak teď jim to tam můžeš krásně dát. Tam máš volný, jo? A papa. Víš, papa, už to tam má nasypaný, víš? Tady to nasypáme, jo? Ok. Tak. Už papa. Tak o našich radostkách se slepičkama asi zase příště. Já tady tenhle ten blog ukončím a uvidíme se u dalšího, který asi začnu rovnou natáčet. Mějte se krásně a pa!